poslední květnové pondělí se sešel obměněný A-tým Pirátů, aby zahájil společnou letní přípravu na suchu. Trenérské dvojici se na atletickém stadionu hlásil téměř kompletní kádr s výjimkou Lukáše Sýkory. Rekonvalescenti Jakub Zajíček s Davidem Petráskem a zkušený František Lukeš pak měli individuální plán v posilovně. Všichni se v následujících zhruba 4 týdnech budou dle možností svého aktuálního zdravotního stavu 4x týdně potit na chomutovských sportovištích, včetně posilovny Rocknet Arény, a čekají je také výběhy do kopců v Chomutově a okolí. Z tváří známých z předešlé sezóny nechyběl ani Adam Horák, který však těsně před startem společné přípravy prodělal nemoc. První trénink mě bohužel zaskočil, protože jsem onemocnil před týdnem a ležel jsem doma s antibiotikama. Míra Hanuliak nakonec zůstává součástí týmu, bude nově vedoucím. Co pro vás, mladé golmany, to znamená? Je to výhoda, že si můžete přijít případně pro radu k někomu, kdo vaše řemeslo zná? No tak je to určitě výhoda, hlavně Míra bude i trenér golmanů. Takže jsem za to rád, že prostě tady máme takového zkušeného frajera, který nám kdykoliv pomůže a známe se už jako parťáci prostě, tak to bude určitě jako super spolupráce. Další staronovou tváří byl obránce Patrik Kadeřávek, jenž má v pirátském dresu zatím na kontě pouze přípravný duel s Jekaterinburgem z léta 2017. Změnilo se tady v Chomutově něco za ty roky, co jsi tu nebyl? Asi vůbec nic. Naskočily nějaké vzpomínky, já vím, že ty jsi zatím odehrál jeden přípravný zápas s Jekaterinburgem, přesto naskočilo něco z toho období, když jsi tady bojoval o místo v extraligovém kádru? Jo, no tak samozřejmě, tak tohle z toho, já si tyhle ty momenty v té kariéře pamatuju hodně dobře a tak naskočilo toho hodně, že jo, ten první trénink, ta kabina a i ten zápas si pamatuju hodně dobře a takže tohle z toho jako naskočilo, no. Poprvé se s novými hráči potkal útočník Alexandr Remeš, jehož čekají premiérové zápasy mezi dospělými, v nichž by rád nastupoval vedle parťáka z českobudějovické juniorky. Určitě to je výhoda pro mě, tak vlastně já hrál ten půl rok v té Plzni, pak jsem se vrátil a už celou dobu jsem byl hlavně s Davidem Pucem, kde jsme si to dávali a šlo nám to, takže beru to jako výhodu. Takže ideální scénář hrát zase spolu v jedné formaci? To uvidíme. A do tréninkového procesu se zapojil rovněž obránce Dominik Kučera, jenž prozradil, jak se jeho zkouška u Pirátů zrodila a jak vzpomíná na vzájemné zápasy z předešlého ročníku. Já jsem nejdřív volal panu trenérovi, jak vlastně, jestli bych se mohl nějak zkusit letní přípravu, tak s tím jsme se domluvili, že teda mám přijet dneska a uvidíme, jak to dopadne všechno, no. Doufám, že tím podepíšu. Jsi přijížděl, vybavili se ti vzájemné zápasy z předešlé sezóny? Docela jo. První zápas u nás, co jsme hráli v Děčíně, jak jsem dal proti Chomutovu góla, tak to se mi vybavilo a těším se. Jak jsi vnímal Piráty jako soupeře? Piráti, hodně těžký soupeř, nabruslený, výborní hráči, co k tomu říct dál, výborný.